Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Tu kabel? Tu kabel? Čusezunu se s lidi, máme tady další video ze hry Car Mechanic Simulator 2015. Hnedka na první pohled jste si asi všimli, že dnešní video je bez webky. Už vlastně do minulého videa jsem dával takový popisek, ve kterém jsem vlastně říkal, že to bude bez webky. A to z toho důvodu, že pro mě je to jednodušší to dělat bez té webky, nerendruju to na dvakrát nebo jakoby na třikrát, ale jenom jednou. No a hlavně s tou webkou byl takový problém, že ona prostě nějak předbíhala ten zvuk nebo byla pozadu, nevím, ale docela dost často se lidi stěžovali na to, že prostě nesedí s tím zvukem a že s tím mám něco dělat. No tak já nevím, co s tím mám dělat, protože já to prostě vyrendruju a prostě to tak je, no, takže já jsem to nějak neposouval, prostě se to nějak skurví vždycky. Zasraná věda! To znamená vlastně, že jsem se rozhodl asi, že tam tu webku dávat nebudu, no pokud vám tam hodně chyběla, tak ji tam můžu dát. Je pravda, že občas jsem třeba ukazoval nějaký díly nebo autička, který jsem třeba koupil, protože sbírám modely autiček. Případně jsem ukazoval žrádlo do videa, ale byla to taková složitost, no uvidíme. Problém byl taky v mojí kameře, protože ona rozděluje video po 20 minutách, to znamená, že když nahrám 40-minutový video, tak se mi to potom rozdělí a já to na sebe musím složitě napojovat. Teďka už bych přešel k hlasování, který jsem dělal pod minulým videem. Víte, že já dělám hlasování pomocí takových těch komentářů, kde vydáváte ty lajky a podle toho já poznám, co se vám líbí a tak dále. Nedávám to na žádnou externí stránku, je to zbytečná složitost, takže to prostě dělám dole pod videem. 45 lidí chtělo, abych prodal tohle auto a tím pádem jsem měl na renovaci tohohle auta, nebo respektive opravu, protože to není veterán, tak se neříká úplně renovace. Dál asi 28 lidí chtělo, abych prodal Malucha, který ho mám v garáži. Toho vlastně můžeme vidět tady, Maluch. A asi jenom 15 lidí chtělo, abych prodal tuhle Sakuru. Což je teda moc pěkný auto a já nevím, jestli vám někdy ukazoval, mám tady Mustanga v garáži, Salem Spectre, toho jsem vlastně ani neříkal, že bych mohl prodat, ale to je celkem jedno. 67 lidí, což je moje oblíbený číslo 67, samozřejmě hnedka po čísle 69, si odhlasovalo, že vlastně chtějí, abych pokračoval dál v zakázkách. Tím pádem tohle auto asi přesunu na parkoviště a budeme se věnovat nějakým těm zakázkám. Dal tady jsou některé komentáře, na který bych chtěl navázat, ale předtím bych rovnou vzal nějakou zakázku, aby jsme se už někam posunuli, takže v dnešním videu budeme teda dělat nějakou zakázku, aby jsme vydělali nějaký ty peníze. Bylo by dobré, kdyby tam bylo nějaký lakování, protože to jsou celkem jistý prachy. A na lakování je tady vlastně jenom ten Dealer Imperator, který tady asi vezmu. Byl tady celkem dobrý nápad na to, že bych vlastně vzal stejný auto, který teďka opravuju a ty poškozený díly bych mezi sebou prohodil. Nicméně viděli jste, že v té nabídce jsem neměl žádný takovýhle, ten Royal Bianco, nebo jak se to auto jmenuje, myslím, tak jsem tam žádný takovýhle auto na opravu v nabídce neměl. Teďka už tam možná třeba bude, nebude, to bude až vlastně za chvilku. Oh, to je zrezlý, wow, jak se to někomu může povíct, že to takhle zrezne. Nový auto. No a musel bych ty nabídky vlastně složitě odklikávat nějak a tak a to je jedno. Mimochodem taková drobnůstka, který jsem si všimnul, teďka poslední aktualizace někde minulý rok v září, což je celkem dost dlouhá doba, nebo září, říjen, listopad, nevím jak tak, možná v říjnu, nejsem si přesně jistý, no a vlastně už docela dlouho nevyšla jakoby aktualizace žádná, tak jsem si říkal, že možná už by mohla nějaká vyjít. Já tady zkusím sundat tady ty poškozený díly a nějakým způsobem to opravit, nebo zrenovovat, nebo tak něco. Nebudu to dělat! Světlo možná tady je rozbitý, nebo poškozený, nebo nějak vyšumělý, nebo nevím. Možná by stačilo přeleštit, což je další věc, kterou teda opakuju celkem dost často, že by tady ty věci se teda mohly dát renovovat takovým způsobem, jak se to dělá v reálu, takže takový minihry, třeba jako leštění světlometů a tak dále. Tak tohle se nám podařilo opravit. Dveře taky a blatník na nějaký procenta taky. A teď 97%, to si myslím, že je celkem v pohodě. Opravit karoserii, tak tyhle ty všechny věci si myslím, že tam můžu namontovat. Tady jsem měl dokonce dvoje dveře, takže jedny jsem mohl možná i třeba prodat. Světlo má 62%, světlo nejde opravit. Jo, tady je. 60, dobrý. Světlo se nám taky podařilo opravit, takže ho tam můžeme pěkně zpátky namontovat. Tady se samozřejmě nevyplatí tam dávat žádný tuningový díly, protože, nebo teoreticky já nevím, já jsem to nikdy neskoušel, jo, ale jako myslím si, že to asi nemá cenu zkoušet. Respektive kdybych ty tuningový díly třeba měl z tohohle auta nebo takhle, tak bych to zkusil. Ale teďka to zkoušet nebudu. Co dál tady máme? Brzdový systém vyžaduje opravu, wow, a tohle taky díl nenalezen, no tak jako najít a opravit vady podvozku, tak to bude celý rozebírání, to bude toho hodně teda. Olovej filtr, dobrý je teda, že ve 2015 už se mění filtr zároveň s olejem, většinou to tak teda bývá. Takže tady můžeme si jít tamhle pro tu nádobu a z auta vypustíme olej. To už všichni znáte. Koukal jsem, že v minulé aktualizaci bylo nějaký úprava toho oleje nebo co, nebo nějak toho vylejvání nebo tak něco. Já jsem to nějak úplně nepochopil, tak jsem si říkal, že bych, jestli tady neuvidím třeba, jestli si nevšimnu nějaký změny. Ale jako s kamerou se stejně hýbat nedá, takže
Jako jestli to změnili, tak dobrý, ale stejně prostě tohle nejde. Ale toho bych se už určitě všimnul, protože vlastně ta aktualizace je fakt stará, no. He, keříčky, 2D keříčky. Tak tady k nám v pozadí začala hrát naše oblíbená písnička, nebo možná jakoho, ale moje oblíbená písnička to určitě je. A nemáme tady žádný filtr, žádný dobrý filtr, takže musíme koupit. Filtr V8 a je žlutý, jo, žlutý, to je dobrý, že je žlutý, protože žlutá barva je dobrá. Tak přimontujeme to zpátky a rovnou tam asi ten volej naleju, abych na to potom náhodou nezapomněl a brzdy vlastně můžu rozdělávat i na zemi, což je výhoda. Wow, to je pěkný motor. Moc pěkný motor a je v dobrém stavu, takže na něj vlastně šahat nemusíme. No, ale asi budem, protože mohli bychom si na tom něco našmelit. Chladiče a tyhle ty věci, to bych vyměnil určitě. Výhoda opravdu je, že kolik věcí vy tady vyměníte, tolik věcí můžete vyměnit na šmelení a když vidíte, tak tady je minimálně 25-30 věcí, kterými můžeme vyměnit na tom autě, což je výhoda. Ale to teďka není předmětem naší debaty nebo našeho tady bádání, protože my tam nalejeme olej. Zajímavá minihra nebo něco takového jako třeba pro nějaký vyšší level, kdybyste tady měli třeba začátečník, amatér, nějaký pokročilej a super mechanik nebo něco takového, tak by bylo dobrý, kdybyste třeba do každého auta by selil jiný typ oleje, třeba by tady byly 3 druhy oleju a vy byste tam museli nalejt ten správný, jinak by vám to taky třeba strhlo peníze. Bylo by to takový zajímavý, takový zpestření. Ale to už by byly takový ty minihry, které bych sem prostě přidával jako prostě kdyby to někdo chtěl hrát jako na nějaký vyšší úrovni. Tyhle disky jsou fakt pěkný a já bych si asi vyšmelil, protože se mně fakt líbí. Takže asi první věc, kterou vyměníme, tak budou kola. Doufám, že tady nebude muset sundávat tyhle ty náboje kola. A jestli jo, tak to rovnou můžu nechat celý rozebraný. No to rozebírání tady asi toho bude fakt hodně. Já to asi celý rozeberu a pak tam prostě budem dávat ty díly a uvidíme, co všechno bude muset měnit, takže prostě rozebíračka. Při tomhle tom se teda kouknu na ty komentáře, já mám vyfocený v mobilu, takže to je takový pro mě dobrý. První komentář, kterýho jsem si tam všiml, tak jestli je pravda, že Porsche 944, který vlastně já mám, tak mělo špatnou aerodynamiku. Teda musím říct, že pravda je. A i když má prostě takový tvar, jakože byste si řekli, že je hladký, pěkný a aerodynamický, tak to není pravda. I když pravda je, že ta aerodynamika je měřená jakoby během jízdy nebo prostě jakoby v takovém stavu, jak to auto jezdí po cestě, to znamená s vyklopenýma světlama. A samozřejmě, že kvůli stylu to chce jezdit s těma světlama, když jsou zaklopený. Takže ty světla vlastně udělají dost velkou část na té aerodynamice. A pravda teda je, že třeba ten hranatý Mercedes, kterýho mám tu 124, to kupéčko, tak má lepší aerodynamiku než to Porsche. Ale tam zase u toho se moc není co divit, protože Mercedes svoje auta dodělává anebo přímo vyvíjí v aerodynamickém tunelu. A hodně Mercedesů, který byli i hranatý, jakože prostě byste si řekli, že to je prostě strašný, že jako nejhorší aerodynamika a tak dále, tak měli tu aerodynamiku dobrou. Protože Mercedes na to klade fakt velký důraz. A na druhou stranu zase, co jsou auta, které jsou třeba jako Viper, Ferrari a takhle, tak tyhle auta taky nemají dobrou aerodynamiku. A to vlastně z toho důvodu, že oni potřebují přítlak. Takže mají různý spoilery, křídla a tak dále, které zvyšují vlastně aerodynamický odpor a to zlepšuje průjezd zatáčkou. Takže možná i tohle to bude ten důvod, že to Porsche nemá tak dobrou aerodynamiku, protože já jsem třeba koukal do různých technických nákresů a takhle a ono to ze spoda má difuzory. A difuzor je taková věc, která vlastně, já vám to tady ukážu na tomhle autě, třeba tady asi nebudou, jakože. Ale tady v zadní části jsou takový, teďka nevím, jak vám to říct, ale prostě takový kusy plechu nebo takový čáry prostě pod tím autem. A to vlastně způsobuje to, že ten vzduch proudí pod autem a teďka najednou tady je to takhle otevřený, vlastně i tady to trošku je, že když je ta záď jakoby vyvýšená, tak ten vzduch se tam jakoby víří a přitlačuje to auto k silnici. To má potom právě díky tomu lepší jízdní vlastnosti třeba v zatáčkách, nebo vlastně hlavně v zatáčkách. Víte, že ve formuli se vyvíjel takový systém, který vlastně ty formule taky mají křídla normálně. Já vám k tomu aerodynamickému odporu potom ještě něco řeknu. Tak formule mají hodně velký aerodynamický odpor, de facto ještě vyšší než nákladňáky. A to z toho důvodu, že mají prostě hodně přítlačných křídel, různý spoilery a tak dále. A díky tomu vlastně můžou zatáčky projíždět opravdu velkou rychlostí. Tak tady by možná bylo dobrý udělat jenom ten předek a potom tu zadní část a u toho by se třeba dalo vyměnit vejfuk a tak dále. Takže já si tady zaškrtám to, co musíme vyměnit. Takže co se týče toho aerodynamického odporu, označuje se C a malý index X. To znamená, že normálně písmeno C a pod tím malý X, něco jako když máte na druhou, akorát, že tohle je index, takže je to umístěný dole. Tehle týpek chce, aby ty díly nový měly 85%, což je celkem pohoda, takže tady můžem dát díl z jeho druhé strany auta. Tak, to by bylo. Náboj předního kola 85%, teďka uvidíme, jestli nám to uzná. A neuznal, takže bohužel musíme tam dát nějaký novější. Takže dáme těch 87, to jsem mohl udělat zrovna, to je jedno. Co se týče běžných aut, které jezdí po silnici, tak mají aerodynamický odpor, značí se to víceméně v desetinných číslech. Tohle to možná půjde zrenovovat, uvidíme. Hřebenová teď řízení. A bohužel se zničila, takže já prostě nějakou budu muset koupit. $800 a já na to nemám peníze.
Ale ze straček můžete vytáhnout se. Tak to se nedá nic dělat, prostě tady budu muset vzít hřebenovou tyč z tohohle auta. A nebo budu muset nějak prodat nějaký součástky, což by teoreticky neměl být problém. Stejně tady máme prostě strašně moc dílů, takže něco prodám. Třeba taková škodovka oktávka, normálně dvojková, má aerodynamický odpor nějakých 0,34. Dobrý k tomu teda je říct, že čím větší číslo, tím větší ten odpor je. Sportovní auta mají odpor kolem nějakých 0,3, takže jakoby 0,30. Ale u těch normálních aut se to pohybuje tak kolem 0,3 až 0,4, někdy 0,5 třeba. Nejlepší dosažený aerodynamický odpor u sériově vyráběného auta se povedl ku podivu firmě General Motors, která vyrobila elektromobil v 90. letech, možná jste o tom někdy slyšeli. Byl to General Motors EV1. Tyhle problematice se dost věnoval dokument Kdo zabil elektromobil. Ten je celkem dost zajímavý, já určitě doporučuju. Nicméně to auto mělo aerodynamický odpor 0,195, takže jakoby 0,2. Rekord ale dlouho držel Tatraplán, což je československý auto nebo český prostě jak chcete. A ten měl aerodynamický odpor snad nějakých 0,23, takže nebyl zase o tolik horší. A hlavně to bylo auto někde před válkou, to bylo nějakých 1934 nebo tak něco. A tam je celkem fakt úctyhodný, co dřív prostě dokázali udělat. A údajně to bylo první auto, které bylo vyvíjené v aerodynamickém tunelu. Takže si myslím, že se nám tady v České republice nebo jakoby v Československu povedla hodně dobrá věc. A opravdu to bylo auto, které bylo celosvětově uznávaný. Co se týče sportovních aut, tak jeden z nejhorších aerodynamických odporů měl právě Dodge Viper, protože nutno podotknout, kabriolety mají samozřejmě horší aerodynamický odpor a to byl právě případ i tohohle auta. Aerodynamický odpor má velký vliv na spotřebu, zajímavostí třeba i je, že u té aerodynamiky 15% na spotřebě dělají zrcátka. Proto se u nových aut používají různé kamery a třeba Tesla, což je asi nejlepší a nejluxusnější elektromobil, který se dá sehnat, tak má taky kamery místo zrcátek. I když teďka si nejsem jistý, oni to možná potom nějak nahrazovali a možná, že to má mít zase až ten Model X, protože s tím byly nějaký problémy. A nebo jim to nechtěli schválit do provozu, teďka nevím přesně. Každopádně není to můj nápad, ale někdo už to opravdu udělal. Což je škoda, protože kdyby to byl můj nápad, tak si to nechám patentovat. Tak a teď už máme nějakých $1,460, takže já můžu koupit tu převodku, i když na ostatní díly zase mít nebudem. Úplně tak přesně vidím. Holce se bude muset hodně šmelit. Tak, řídící tyč. Teď musíme taky vyměnit, jo, a ten taky nemáme. Za $21. Tak tady se zase odklikám, co už máme vyměněnýho. Tyhle dvě věcičky. A jedeme dál. Odvětrávaný brzdový kotouč, ten nemám dobrý. Takže ten musíme koupit. Brzdové obložení bohužel chce týpek vyměnit taky, takže to bude muset taky koupit. No takže tohle by bylo něco málo k té aerodynamice. A tady už konečně přichází ta šmelící chvilka, kdy můžeme vyměnit nějaký díly. Třeba jako tohle. Teďka nějaký pružiny a tlumiče, který můžou být úplně total KO, ale my nemáme žádný úplně KO, takže tam musíme dát nějaký normální. A příčný stabilizátor musíme taky vyměnit. Další takový víceméně zajímavý komentář byl, když mě tam nějaký fanoušek napsal, že jeho táta dělá na Forfence, takže jsem mohl mít stupenku zadarmo. Nebo jakoby, že jsem tam mohl být zadarmo. Ale mně jako o stupenku nešlo. My stupenku zadarmo máme, protože jsme jakoby pozvaný, jsme hosti, ale to ostatní jsme si museli platit, takže jako hotel, cestu a tyhle ty věci. Což u těch slavnějších youtuberů bývá vlastně samozřejmost, že to se jim proplácí. Paráda! A ještě vlastně dostávají peníze za to, že tam jsou. Ale tak hol, když na to mají, tak proč by ne, že jo? Další brzdový obložení potřebujeme. Takže to je jenom taková blbost k tomu Forfence. Možná jste už vlastně viděli sestřih. Pro mě akce celkem povedená. Nebo jakože prostě hodně povedená, bylo to fakt dobrý, užil jsem si to tam. Ale tady se nám stalo velký špatný, protože my tady musíme sundat ten náboj toho kola. Což jsem předtím neudělal. A je to přímo tohle. Takže krytka náboje kola. Nemám žádnou horší, takže bohužel. A tady máme vyměnit ještě, tady máme namontovat ještě nějakých pár blbostí. Takže opět starší pružina nebo hodně stará pružina. Přední tlumič a stabilizátor, který zase bude muset koupit, protože ho nemám. Doufám, že to je ten typ A, protože já jsem koupil typ A. Ano, je to on. Takže dvě matičky. A pak tady zase tuhle tu tyč řízení, kterou taky nemáme. Vnitřní řídící tyč, super. Máme koupenou a ten čep, ten chce teda taky vyměnit a ten taky nemáme. Je to čep, ale nevím, jestli tady se to jmenuje čep, nemenuje se to čep, je to tyč, jo, tak dobře, tak tyč. Je to normálně čep, já nevím, kdyby to šlo přejmenovat, bylo by to fajn. A nebo prostě kdyby nějak upravili tu češtinu, protože tohle je zrovna takový pojem, který jako by tam fakt jako mohl být zakotvený nějak jako líp, no. Tak tamhle taky vidím zrezlou ABS pumpu, takže to bude muset určitě měnit taky. Kolo tam zatím dávat nebudem, ale sem musíme dát tu misku, nebo to ložisko jakoby, nebo jak se to jmenuje. Další takový zajímavý komentář tam byl, že tady mám prodat všechny auta, které tady mám v téhle hře a koupit za to Ferrari nebo Lambo. No tak tady bohužel žádný Ferrari nebo Lambo není, je tady akorát Mercedes, teď nevím jestli SLS nebo jak se to tady jmenuje, SLR, nevím nějak tak. V těch novějších autech se ani nějak neorientuje, mě to nějak moc jako nebere. Takže to jako bohužel no. Tady vždycky všechny červený díly tady bychom měli mít jakoby nenalezený, to znamená, že budou někde vzadu. A nebo to bude tato ABS pumpa, kterou bych vyměnil zrovna třeba teď. Tak zatím tady máme příjem $2,600.
Doufám, že se nám to nějak vyplatí. Další tam byl takový zajímavý komentář, někdo mi tam psal, že tady proč nedělám takový vtipný videa jako dřív, že jsem sem dával víc takových těch mých scének, nebo jak to říct. Tak tohle zkusím opravit. A je to vlastně z toho důvodu, že já když stříhám to video, tak většinou u toho dělám ještě něco dalšího. Takže třeba koukám na bazoš, nebo jsem na Facebooku, třídím nějaký obrázky a tak dále. Takže to nesleduju až tak úplně. A nebo mě občas prostě nenapadne tam nějakou tu scénku dát a prostě potom se mně stane, že v celém videu tam dám třeba jenom jednu tuhle tu hlášku, protože mě tam toho víc prostě nenapadne dát. To jsem se bála. Takže to jakoby vím, že v tomhletom směru to trošku zanedbávám. A pokusím se to vylepšit, ale nevím, jestli se mi to povede, nebo jestli třeba vy o to vůbec jako máte zájem, jestli to není třeba jenom pár lidí, kteří by to prostě chtěli, tak pak se to nevyplatí, že jo. Zajímavé je, že jsme tam vyměnili tyhle dvě blbosti, hned nám to tady skočilo na úplně jiný peníze, což je celkem dost dobře. A potom zavřem. A půjdeme se asi věnovat zadní části toho auta. Takže sundáme zase kola a jdeme na to. Tohle toho problému, třeba co chce méně lidí a takhle, tak to je jakoby u všech her, když potom někdo třeba řekne, natáčej tohle, dost lidí to zajímá a napíše to i druhý týpek a třetí, ale nikoho jiného už to třeba nezajímalo, tak já nemůžu točit jakoby hru pro tři lidi, že jo, to je blbost. Musí o to být fakt velký zájem, aby prostě se to vyplatilo. Teďka třeba mě celkem dost překvapilo, bylo vlastně to video o tom C-Maxu, jak jsme ho opravovali, tak tam to mělo nějakých 7000 shlídnutí, což jakoby na první stránce mých uploadovaných videí za poslední asi 2 měsíce to má nejvíc shlídnutí, což je celkem překvapivý. Ne, vlastně na prvním místě je samozřejmě Minecraft stavíme město, to byla vždycky nejúspěšnější série, ale co se týče automobilových videí, tak to má, to je jakoby nejlepší, což je jako hezký. A to mě potom vždycky tak úplně nabudí udělat třeba další takový video, protože prostě máte o to zájem a vím, že k tomu jsou nějaký pozitivní reakce a takhle, je to prostě dobrý. Ale když udělám video a má to prostě 15 shlídnutí, tak je to blbý, že jo. Prostě 3 hodiny to natáčet, potom se s tím několik hodin stříhat, dělat k tomu miniatury a všechno. Zase je prostě lepší potom natočit jedno video z Minecraftu, no. Takže je to normální tržní systém, prostě není nabídka, není poptávka. I když vlastně v obráceně, není poptávka, není nabídka. Nicméně tady jsou ještě nějaký dvě věci, které mě tady deprimují, protože já je nemůžu najít. Ale to budou možná tady dvě gumové objímky, jakože silem bloky zadní nápravy, protože ty ramena jsou nějaký, koukám, vymřelý tady. Tak. Zkusíme je sundat a jestli to bude ono. A je to ono, takže super. Takže tyhle ty součástky, které jsem teďka tady vybral, tak já zkusím zrenovovat. Něco se daří zatím, no co se zničí, se budeme prostě holt muset koupit. Brzdový čelisti, 50% je málo, toto to normálně zrenovujem. Tohle to už má 80%, 80%, no uvidíme. Já se to opět všechno označím, co všechno máme opravit, respektive namontovat, protože my jsme to jakoby sundali, opravili a teďka to bude montovat zpátky, pokud to teda jde. Protože víme, že některé součástky prostě opravit nejdou. Takže horní rameno nápravy musí být vyměněný, to znamená, že tam musíme dát nějaký, který má 90%. Já ani jiný nemám, no takže tady na tom nic nenašmelím. Tady musíme dát tlumič, který je absolutně v pořádku, který má teda těch 80% a na druhé straně ho můžeme našmelit, což je dobrý. Dalo vlastně jste se tam vyjadřovali k tomu, co jsem říkal v minulém videu. Já jsem vlastně říkal, že by to chtělo prostě nový počítač a je pravda, že dost lidí mi tam napsalo, ať nekupuju noťas, ale ať koupím prostě stolní počítač. Že moje velká nevýhoda byla, že jsem byl vlastně na intru a potřeboval jsem ten počítač doma a i vlastně převážet, už by u normálního počítače neprošlo. Tím pádem jsem možnost stolního počítače absolutně vyloučil. Ale je pravda, že teďka vlastně, když budu končit ve škole a nebudu vlastně cestovat, ale budu doma, tak je klidně možný, že si můžu koupit počítač. Normálně stolní. A ten noťas bych si nechal právě na diagnostiku a tyhle ty věci. Chcípla u něj třeba klávesnice, takže takovýhle věci, které budu muset řešit. Ale asi bych teda koupil radši normálně počítač. Někdo jste mi tam psal o nějakém skládání nějakých počítačů, tak jako možný to je. Nabízelo mi to dost lidí, myslím si, že tady asi nějakého známého bych taky našel, co by mi dokázal složit nějaký počítač. Já těm parametrům nerozumím, já dělám auta, takže se nebudu zase spát do počítačů. A to je asi tak všechno k tomuhle. Tak tady koupíme ty dva silem bloky, který přijdou tady do toho ramene, namontovat na šroubek. Opět musím zdůraznit, že v reálu vůbec žádná možnost namontovat to tam takhle jednoduše. To když montujete silem bloky, tak to je jako hodně nevděčná práce. Proto se to většinou mění celý, že se prostě koupí celý rameno i s těma silem blokama. A tak to je. Tady musíme koupit tlumič, který teďka zase, to je přesně, jsem se nepamatoval, jestli to je Ačko nebo Bčko a já zase nemám peníze. Já nemám $80. Tak to je hodně smutný tohle. Já jsem zase prostě zapomněl na to, že nemám peníze, takže musím prodat nějakou blbost za $2. Třeba tohle za 0, no tak dobře, to jsem si vydělal, dobře, super, $0. Už mám 80, takže zbyde nám $6. Hlavně bych koupil ten dobrý tlumič jako. Ten Ačkovej, dobrý. Tlumič namontujem. Tak, tenhle ten tlumič vlastně nemusí být vůbec nový, takže tam dáme ten starý, úplně takový rezatej. Označím se tady ty věci, které už mám zase namontovaný. Nebo spíš odznačím. To je lepší slovo. Tady opět patří gumová objímka, na kterou nemám. Potřebuji zase $15. Já to jsem taková socká, asi půjde kam žebrat normálně.
autoservis, který mu prostě došly peníze. Moc se mi nechce tady z těch dílů něco prodávat, ale jakože asi to udělám. Třeba tady ty ložiska, to jsou taky zbytečnosti. Máme 112 dolarů, takže teďka už můžeme klidně něco koupit. V jednom komentáři mi taky nějaký fanoušek psal, ať prej prodám auta, takže jakoby abych nedělal ty mise, ale abych prodával auta. A že prej jedno mi přinese 100 000 dolarů. No tak bohužel musím říct, že to auto nepřinese 100 000 dolarů, tamhle to třeba, co máme tamhle na tom stojanu, tak přinese nějakých třeba 30, možná 40 000. Ale 100 000 to je jako těžko, no. Chválně se můžeme kouknout, jako má hodnotu v tomhle tom rozebraném stavu. 17 800, no tak i kdyby mělo dvojnásobnou hodnotu, tak to jsme na nějakých 34 000. No. Takže bohužel tudy cesta nevede. Sakra, nemám příčný zadní stabilizátor. Ale naštěstí stojí 26 dolarů, takže na něj ještě máme. Ale to je opravdu souboj s penězi, tyhle díl. Tohle budeme muset určitě taky koupit, to brzdový obložení, a na něj si myslím, že už mít nebudu. Ale jo, ještě na něj máme, ještě je 40 dolarů, takže paráda. Brzdový čelisti, ty máme jakoby opravený nebo zrepasovaný, takže to je super. Malá gumová objímka chci vyměnit, kolik stojí, 10 dolarů? 8, naštěstí, dobrý. Já se už úplně jenom prostě bojím toho, co budeme muset koupit. Nicméně já musím někde sebrat ještě 400. Na to, abych mohl koupit kola a prohodit je za tyhle ty, které jsou vlastně pěkné. A nebo ne, já tam můžu dát klidně starší. To mě mohlo napadnout dřív. Ale to nevadí. Tak, rameno musíme vyměnit, takže tam dáme 100%, který máme zrenovovaný. Nevím, jak se renovuje rameno, jestli se svařuje nebo něco takového. V reálu se to nedělá, takže netuším, co tím konstruktoři CarMechanic simulátoru mysleli. Jo, já vím, říká si vývojáři, ale to je jedno. Tak ono nám to možná přesně fakt vyjde na ty peníze. Možná bude muset koupit kotouč na druhé straně, ten já asi nemám. Brzdový kotouč. A pak můžeme proházet nějaký díly, ale. Počká, kolik že to má mít? 80, ne, 85%, to já nemám, jenom 82. Kolik stojí brzdový kotouč? Bude to tak 100, ne? No jasně, brzdový kotouč, 70 dolarů. Tak to musíme prostě někde ještě 50 dolarů vzít. Co prodáme? Světlu z malucha. To chce sem prodat světlu z malucha, chudák maluch. Já teda koukám, já těch kol tady mám jako hodně, já nevím, jestli potřebuju škola šmelit. Prodáme tady tohle a tohle, to máme 114 dolarů, což je dobrý. Je to celkem obdivuhodný, že nám to dává tolik peněz za ty rozbitý díly. Což je jako pro nás dobře, že jo. Přidáme tam ten 100% kotouč, k tomu nějaký obložení, který taky nemáme, a ono stojí myslím 4,5, ne? Jo, dobrý, zbyly nám 4 dolary. Tak to je hodně adrenalinový tohle. Tohle může být klidně starý, takže tam hodíme úplně ty nejstarší brzdový čelisti, který máme. Brzdový třmen. A to by teoreticky snad mohlo být všechno, co jsme tady měli vyměnit. Pozadí nám hraje Supernova. A my na auto už můžeme montovat nějaký rezatý kola. Takže úplně nejhorší kola, který tady máme, tak tyhle ty čtyři asi ty by tam šly. Ty jsou asi z toho auta, který je tamhle vedle nás vedáku, takže tam můžeme dát nějaký úplně nejvíc brutální kola tamhle na tohle auto. To je vlastně další věc, kterou mi tam někdo psal, že prej proč na auto kupuju tuningový díl, když jsem ho chtěl jako rodinný normál auto nebo něco takového. Tak jako nevím, já jsem to udělal vlastně kvůli tomu, že přináší to víc peněz na té hodnotě toho auta a vypadá to líp, jakoby oktávku můžete mít taky třeba RSovou a vlastně není to sportovní auto, jenom prostě je jenom takový jako nádech prostě. Takový sportovní vzhled prostě, trošku líp to jede, ale jako sporták vyloženě to není, tak jsem to chtěl udělat něco jako Fiat má třeba Abarth prostě auta, tak to může být něco takovýho. Hou, tady mi chyběla krytka nábaje kola, jo, zajímavý. Přidáme tam další kolo. Tím pádem nám tady v nabídce zbyly ty kola, který máme z tohohle auta, takže úplně brutální věcička. A myslím, že tohle auto chce ještě přelakovat, nebo nechtělo přelakovat, ne, no tak, aha. Já jsem myslel, že to chtěl lakovat a to jsem na tom viděl vidinu 500 dolarů, no bohužel. Dál tady vlastně můžeme vyměnit ty vejfuky, kterých tady máme taky celkem hodně. A asi jako poslední komentář, ke kterému bych se jako chtěl vyjádřit, tak je ohledně toho Slovenska, na který jedu, je to teda na 3 týdny. 3 týdny tam je totiž problém, jako to mě fakt ve snu nenapadlo, že prostě někde v Bratislavě, na nějakým jakýmsi internátě nebo co to má být, tak tam prostě prej není internet, jo, takže to bude asi doba, kdy já nebudu vydávat ani uploadovat žádný videa, protože je velký špatný. Velký špatný. Fakt, jako kdyby mě to řekli předtím, že tam prostě nebude internet, tak bych tam snad prostě nejel, protože já bez internetu to prostě není možný. Ne, že bych byl jako, no vlastně jsem závislý, no. A je to ovlivněný už vlastně tím YouTubekem, že prostě na to musím být každý den, odpovídat na komentáře, uploadovat videa a tak dále. Takže to mě celkem dost čtve. A jako prej týpek na mě, no tak my tam půjdeme třeba do nějakého obchoďáku, tam je jako by fina. Tak úplně vidím, jak 5-gigový video nahrávám jako tam někde v nějakým obchodním centru, tyjo, úplně to vidím v živých barvách. Další věc, kterou bych tady mohl našmelit, tak je třeba palivová nádrž, která si myslím, že už asi nejde zrenovovat. Takže ano, to bych tam mohl dát 16%.
a k tomu 3% čerpadílko. To znamená, že já jsem tohleto auto totálně znepojízdnil a teďka už vůbec nepojede. Nikdo neodblokuje. A koukneme se tak ještě zběžně, co máme třeba v inventáři, co bychom tam mohli vyměnit. Přímo konkrétně na tohle auto tady nemáme žádnou věc starší nebo rozbitou, takže se asi koukneme třeba na motor. Baterku, tu si myslím, že tady nějakou starší mít budem. Ano, máme tady 9% baterku. A určitě i chladič a tyhle ty věci, to jsou takové věci, to přerenovací se hodí vždycky. Jasně, 7% chladič a větrák už teda starší nemáme, ale to nevadí. Možná máme i starší posilovač brzd, ale bohužel to ne. Ještě nějaká taková univerzální věc tady by mohla být. Ale my jsme tady vyměnili fakt už jakoby asi všechno. Co je tady ještě drahýho a lehce sundatelného? Tu škrtící klapku bohužel žádnou nemáme, tu jsme nikde neměnili. Asi taková tradice, prostě palivový filtr, to je taková normálka. A možná třeba ty vstřikovače si nemáme starší, ale bohužel. Fakt že ne. Tak to je jedno, no, tak asi takhle z toho auto odezdáme. Tohle by bylo asi všechno z naší opravy. Trošku šmelinářský, ale nevadí. No a zároveň to je asi všechno, co jsem do tohohle videa chtěl říct. Ale vlastně není ještě. Já jsem tady chtěl ještě, víte, že tady jsou různý takový body. Koukneme se, který auto nám přijelo. A tady takový malý šrot, a to bychom mohli udělat třeba příště. Takový různý body za ty zakázky, vidíte, že mám tady 16 000 zkušeností. To mi minule někdo psal, že za jeden den udělal tolik zkušeností, co já za celou dobu nebo co, tak to mi je celkem úplně jedno. A my se tady můžeme nějaký věci vylepšovat. Máme tady třeba 7 těch bodů teďka, takže určitě koupím multimetr, rychlá manuální prověrka a určitě i tu montáž a demontáž, takže teďka už ty díly se asi budou rozmontovat úplně jinak. Já tady schválně zkusím ze srandy jen tak sundat něco. Jo. Jasně, ono jakoby nečekám, tam se točilo takovýto kolečko a teďka fakt jakože nečekám, tam prostě kliknete a můžete tam zrovna prát, tak to je dobrý. Tak tady zrovna jsme si našmelili třeba ten vejfukový systém, což je super a tohle by na tomhle autě mělo být všechno, takže já ho zkusím prodat. Jo, $9,600, dobrý, můžeme dál pokračovat v renovaci, takže příští díl bude renovační. A jelikož mi tady zbyly nějaký ty body, tak já bych tady zkusil takovou blbost, já nevím, jestli to někdy viděli. Tady tenhle ten žebřík, když na něj kliknete, tady můžete prostě měnit různé věci. A my tady máme nějaký 4 tuningové body. A já nevím, jak to funguje, takže já třeba ty zvedáky, já to zkusím jako vylepšení. A jestli se to dá nějak měnit. Jo, tak takhle můžu měnit barvu. Tak škoda teda, že tam není žlutá barva, ale tak aspoň dáme tu oranžovou, když už. Tady třeba ten rám, tak ten určitě uděláme taky. Oh, modrej není špatný jako, modrej není špatný, ale mně se celkem líbí tohle, to je takový jako takový golden. Černý taky není zlej, ale já tam dám ten golden, to se mi líbí. Okna řešit nebudu, ale asi bych předělal podlahu. Oh, cože, hoši, ne, co, tak to je hustý vzor, ne, hoši, tak to jo. Takhle úplně bych si to představil, že bych měl mít dílnu s autama, úplně garáž prostě, jakoby byla by to dílna zároveň z garáží a tam by ty auta takhle byly naskládaný prostě do šípu jakoby, do Včka a tam by byly tyhle ty kachličky, buď to černý s bílou, anebo černý s červenou, anebo bílý s červenou, ne, to by bylo hned špinavý, to nevadí, tohle je hnusná, tohle je základní, ale tak tahle to se mi líbí, mrtě moc se mi líbí, tohle to je dobrý, tohle je prostě dobrý. Tak to je náš Car Mechanic Simulator. A nebo ten rám nahoře, jestli já ho teďka nedám černý, aby to k sobě ladilo jako. No když si ty zvedáky by taky mohly být šedivý, že jo. Já teďka fakt nevím. Ale jo, asi to nechám takhle, ať to není jako tady moc barev prostě. Pruhy na podlaze, já spíš tady asi předělám ještě tuhle zeď. Tuhle tu. No, to dám asi do šediva, nebo takový cihly, ty nejsou špatný jako. O, ta oranžová je dobrá. Bílá, něco, modrá. Se líbí tohle stop, že tohle to. No, taky není špatný. Já tam zkusím na tu oranžovou zatím a nechám to být. Já tady teďka nevím, když dám jako escape a kliknu na to, jo, já to můžu měnit pořád, dobrý, takže si to můžu změnit kdykoliv, což je úplně boží. Wow, to je super, hoši, tak to je mrtě moc dobrý. Já jsem si pořád říkal, že tady v té hře něco tak jako chybí, takový prostě jako takový to něco, ale vy se tady, když máte ty XP navíc, tak se tady můžete tunit tyhle ty věci jako předělávat. A to je dobrý. To se mi teda hodně líbí. Takže doufám, že vám se to líbí taky. Pokud byste chtěli nějakou jinou kombinaci, můžete mi napsat třeba do komentářů. A ty kombinace jste tady viděli, takže mi můžete napsat třeba, kterou možnost tam vám použít. A možná bych to mohl zkusit nějak nakombinovat, i když celkem se mi to líbí. Zkusíme vydělat další ty XP a potom zkusíme změnit i tu zeď vzadu. A potom bychom do toho mohli předělat i ty okna a ty pruhy třeba, aby to k sobě nějak ladilo. Tady je vlastně ještě ta podlaha B, což je tahle ta uprostřed a i pod těma zvedákama, to je vlastně ta pracovní podlaha, tahleta a ještě pod těma zvedákama. Tak dobrý, takže v dnešním díle jsme vlastně opravili jedno auto, vydělali jsme si celkem dost peněz, nějakých skoro $10,000. Díky tomu autu jsme si vlastně ještě našmelili nějaký věci. No a hlavně jsme si našmelili úplně suprový kola. V příštím díle teda budeme renovovat, respektive opravovat tohle auto, protože renovace se říká přímo, když je to veterán, což tohle veterán není. Takže já vám děkuji za sledování tohle videa, mějte se čusec a zatím zdarec. Pendocický Benji Pompa. Cicky Pompa.